Lukáši, start série se nám celku povedlo. Jaká je nálada v kabině? Tak dobrá, tak my jsme si to přáli hned urvat první zápas, to nám vyšlo, takže jsme rádi a už se připravujeme na zítra. Vy jste byl u druhé branky, jak jste to tam viděl? Tak my jsme tam měli nějaký šance před tím gólem a to byly, myslím si, že vyloženější, než pak se který padla branka a ty jsme neproměnili a o to pak jsme byli víc šťastnější, že to tam Martin hodil zpátky do toho brankoviště a odrazil se nám od nich a padlo to nám do té brány, takže za to jsme byli strašně rádi, když jsme neproměnili ty velké šance a padlo nám to z takovýhle šance. Spousta hráčů soupeře ještě loni hrála za Motor, vypisovali se v kabině nějaký sázky? Ani ne, my se soustředíme na hru a ne na sázky, takže tohle to ne. Je něco, co je třeba zítra zlepšit? To si nechám pro sebe, vždycky je co zlepšovat a to si řekneme určitě zítra na meetingu. Díky, ať to zítra vyjde. Jo, díky moc, děkuju.